Praha má dostatek nemocnic se špičkovým technickým zázemím a specializovanými lékaři, jenže se nestará jen o své, tak říkajíc, pražské pacienty, ale funguje i pro okolní regiony, a tak do pražské spádové oblasti patří 2,5 milionu lidí. Navíc je tu stále nedostatek zdravotních sester. Dneska se ukazuje, že to pražské zdravotnictví je v báječné kondici, opravdu skvělé, jsou vybavený opravdu, řekl bych, nejlépe České republiky, ale jsou tam samozřejmě některé trendy, které ukazují, že pokud by s tom tím něco nedělali, takže by nás mohly některé věci dalších třeba příštích 3-4 lety zaskočit, a to je právě ten určitá kategorie lékařů v té primární péči, která už je víceméně v důchodovém věku, a na to je potřeba teda být připraven. Pokud bychom měli mluvit spolu o těch problémech, které nás teď trápí, tak jsou to samozřejmě personální problémy, a ty se týkají sester a samozřejmě lékařů specialistů. Vysoký věk špičkových lékařů se v Ústavu pro péči o matku a dítě snaží řešit náborem nových mladých lékařů. To je zase samozřejmě spojeno jednak se značnou feminizací oboru, ale má to sebou některé důležité parametry, kterých se musíme všímat, a to je snaha co nejrychleji udělat atestaci, získat tedy osvědčení o schopnosti samostatně provádět, poskytovat péči v gynekologii a v porodnictví, a cítíme určitý tlak na odchody z lůžkových zařízení do ambulancí. Další seminář, tentokrát na téma zdraví Pražanů a péče o něj, se na pražském magistrátu bude konat letos v září. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.